Slyšeli jste ten vrzanec? OK, takže už jsme tady. Jen tak jsem se začal procházet. A prostě našel jsem tu nějaké opuštěné tramvaje. Tak jdeme to prozkoumat, ne? OK, jdem na to. OK, dáme tam jenom taky náhled. Ty vole, to vysypané sklo úplně, počkej. Dáme tam... Oh shit. OK, kámo. Jsou tu nějaké dveře jako ty, pootevřené. Tady jsou trošku, ale to nepůjde. Jo, tady. Tady jsou pootevřené. Počkat. Zkusím najít ještě nějaké lepší. Kámo, ta fakt vypadá krutě jako vevnitř. Ty vole, to je úplně rozbité, kámo, všude, počkej. Ty vole, to jsou šmejdi, kámo. Oni to, ty pičo, vole. Oni to, vole, prostě to nějak zamčili. Já se tam nedostanu, že? Asi. Hej, tudma to půjde. Hej, já se bojím, ale co tam je, tam není žádná podlaha. Počkejte chvilku, jo. Zkusím něco najít a ozvu se vám, čekejte, jo. Hej, já to jsem si fajně uvědomil, že jsem si nevzal moc dobré oblečení na to. Kámo, fuj. Hej, už vidím, že to mě dochodí, už to jsou stopy. Kdo prdele, se prostě nedostanu. Asi přes tohle, počkejte. Ty vole, ne, prostě oni jsou úplně všechny dveře tady zavřené, kámo. Hej, normálně, ale úplně všechny, kámo. Čím to? Úplně všechny jsou zavřené. Tak jsme ještě tyhle. Oh shit. Tak a jsme vevnitř. Fuj, tak to je hnus. Lidi, nepropadne se to pode mnou náhodou? Kámo. Já se bojím normálně tu chodit. Já se radši pomalu stoupnu. Dobrý. Kámo. Tak v opuštěné tramvaji je to asi úplně nejlepší. Ty pič, čím to chce to tu Ticho. Teďka jsem slyšel úplně odporný zvuk, kámo, teďka za sebou. OK. Tady to vypadá teda hodně krutě, jako kámo. Oh, sorry, já jsem zaspal, vole, tu obrazovku. Ty vole, čím to se tu vypadá, já se hrozně bojím. Si to pode mnou, ty vole, co to tam je, tam jaká televize? Tu jsou ty televize. Hej, nejsou tu dobrý, to asi rozebrané už všechno, že jak vidím. Čím to jako, tady asi nějací podivíní, vole, to tu všechno rozebrali už. Kámo, čím to se prostě, fuj, to je odporné tu chodit, kámo. Kámo, prostě, vole, jdeš si tady po lese a najdeš tu do píči opuštěné tramvaje. Fuj, poplivem to tu čuráci. A je sranda, tak to jsem neměl dělat. To mě to lepí sklo na boty, kámo. Tohle je úplně divný, kámo, prostě. Čím se to je creepy, vole. Ty píčo, kámo, to je hnus, ale počkej, tak půjdeme trošku zpátky. Hej, tady to mě zajímá. Jo, to je to číslo, nějaká to byla 960. To sice neznám, ale jsou to, jo, a kdybyste se ptali, jsme v Ostravě, jo. Jsem v Ostravě, jo. Tak poznáte snad ostravské tramvaje, ne? Jsou to taky ty starší komunistické. Ale, ty vole. Kámo, mě ještě hrozně zajímá třeba. Fuj, čím to na tu židli, kámo, prostě. Počkej. Hej, já to radši nebudu na ní šahat, kámo. Protože, vole, neví, kdy tu někdo přijde a... Ty pičo, já jsem se těžce mám zachytil tenhle drát teďka. A nevíte? Hej, tu, ale, kámo. To je hnusný jak kokot, kámo. Kámo, to je hrozně divný, čím to, co to je prostě za dráty, to je úplně divný. To je, ale z toho jde až strach úplně, kámo. Vy to nevidíte na tom videu, ale... Kámo. To je sklo? Jo, to je sklo, tak na to šlapat nebudu. Kámo, ale prostě... To je úplně hrozně strašně divný. Kámo. Krásný hlen. Ty vole, čest, zrcadlo. Kámo, zrcadlo. Čest, mrtky. Hej, normálně, kámo. Já zkusím nějak otevřít tu druhou tramvaj, protože tam ta vypadá více zajímavě. Ale tam už si budu muset dávat větší pozor, protože tam už to nevypadá moc safe. Čím to? Tam, počkej, čím tak tam prostě, tam takhle jak to vidíte tady, tak to tam vypadá všude. Ty pičo, počkejte. OK, tak takhle teda vypadala ta tramvaj, ve které jsme teďka byli. Byla celkem jako velká, neříkám, že tady je nějaká, ty vole, tady jsou normálně i grafitika na tom. We must secure the existence of your people and... Jebu to, už to dál nepřečtu, jakože bo tam už nevím. Ty pičo.
Ty vole, jsem se posral tohohle sloupu, já jsem se zesral, kámo. Asi bych neměl moc řvádět, ty vole. Fuj. Hvězdičkuj.cz Ostrava, vidíte? Nelžu vám, Ostrava. Kámo. Hej, ale já se tu bojím chodit, kámo, sám doslova. Ty pičo. To je úplně hnusný tady, kámo. Slyšeli jste ten vrzanec? Kámo, já zrám, já jdu do píči. Lidi? Kámo, tady něco samo vrzalo normálně. Ty vole, fuj. Jo, já tam mě buší srdce úplně teďka. Mě normálně buší srdce, ty vole. Ale já to radši zavřu, aby to... Počkat. Není to nějaká zajímavá věc ještě? Jako já to určitě z toho nic, ty vole, tu nějaká reklama. Já to určitě brát nebudu nic, ale... Ty vole. Mě ještě hrozně zajímá tam ta tramvaj, ta tady vypadá dobře, ale... Kámo, já nevím. Víte co, už to zavřu? Protože nevím, jestli tu ještě... vrátím. Čekat, ty vole, to nejde zavřít už. Jo, drží to? Jo, drží. Staré, komunistické, kvalitní tramvaj. To vám říkám, že to je kvalita, vole, stará. Ty vole, tam to asi neprojdu. Hej, já jsem si uvědomil, že já jsem vlastně slyšel to zbrzání zasrané, kámo. Že bych asi měl jít do hajzlu, bo já se bojím, kámo. Protože tu jsem nebyl, že? Tady ty píčo. Prostě to nejde prostě, kámo. Píčo, mrzám to už. Počkejte, já zkusím ještě nějak obejít. A... Piči. Já to slyším, no mám motorovku někde vzadu, no tam z těch lesů jde motorovka, vám říkám. Slyšel úplně. Ty pičo, čumte se lidi. Ty pičo. Fuj. Kamo, ale tak to je hrozně creepy. Čím tak to ještě vypadá. Co to je fuj, ty vole, tenhle pohled. Počkejte, asi vyjdu tady nějaký kopec, vole. Hej, tak tenhle pohled, ale kámo. Fuj. Do prdele. No nic lidi. Já se s váma loučím. Doufám, že se vám videjko tahle prozkumováčka líbila. Protože tohle je jedna z mojich prvních prozkumováček, protože... Ty vole, ale kámo, měl bych chodit na více těch prozkumováček, to není vůbec jako špatný nápad, kámo, nebo jako je to špatný nápad kvůli problému, ale... Nevím, no. Hej, mě to hrozně bavilo tahle prozkumovačka, hlavně jak jsem se posral, tam je to vrzala kurva a ta motorovka. Hej, ty vole, jak si hrozně ještě prozkoumat tuhle. Ale ona nejde otevřít, ty vole. To tam je lokle. To tam jenom je lokle, kámo, dole. Čumte. To tam jenom je lokle dole, kámo. To jsou čuráci, vole. Já tam zkusím do toho dát kameru dovnitř. Čumte, a zkusím tam dát 0,5. Řekněte mi, jak to tam vypadá. Lidi, vypadá to tam dobře, nebo ne? No nic, vy. Takhle se budete od dneška jmenovat, fanoušci, jo. No, Lukalu. Jak se vám tohle líbilo? Takhle to tu vypadalo, vy šmrd. Ne, počkej. Prostě takhle to tu vypadalo, jo. Takže doufám, že se vám tahle prozkoumavačka líbila. Nezapomeňte dát like a odběr, jestli chcete, nebudu vás nutit, jo. A... Tu pičo, tu často.